Dámy a pánové, vítám vás všechny u další epizody z velice povedené hříčky jménem Going to Medieval na tomto YouTube kanále. A pro dnešní epizodu na nás teď čeká nic jiného než pokračování budování naší středověké říše. Teda v tuto chvíli je po útoku samotných vikingů, ale v neposlední řadě zažívá docela dost krušné časy. A to kvůli jedné věci. Těmto bestým. Ano, mé pánové, kozy domácí. Kozy domácí nám tuto chvíli dělají docela dost takový menší raid na naše zahrádky, a pokud se v tuto chvíli na to nezaměříme, bude to docela dost velký problém. Co si budeme zelí vypěstovat, není sranda. A pokud ty kozy zatracené nám začnou žrát všechno, co jsme tady v tuto chvíli vypěstovali, bude to zatraceně velký problém. No ale v neposlední řadě, v dnešní epizodě, budeme muset trošičku začít vyzkoumávat naše technologie. A co jsem říkal? Ty bestie jsou skoro všude. A najednou se nám tady objevila Fredka nebo Kuna. Tohle to tak trošičku vyžaduje jednu velice úžasnou věcičku a to domobranu. Takže využijeme všechny naše jednotky, které se nachází v našem táboře a jdeme tu svini strestat, jak to nejlépe umíme. Samozřejmě menší problém je, ty kuny jsou docela dost rychlí. Proto bych tady využil Drafixe, Bambína a Dejva aby jsme dokázali ty kury rozstílet na sračky. Problém, který ale v tu chvíli je, ta kuna nám zdrla tady nahoru. Vidíte to sakra, normálně tohle to mi připomíná nějakou strašně úžasnou grotesku. Normálně ta kuna, místo toho, aby utekla někam pryč z tohoto tábora, tak udělala to, že útočí na nás. Takže zmasakrujte tu svini a je to tam. Jídlo na dnešní večeři je schraněno. Ale co pro dnešní epizodu budeme dělat? Budeme totiž muset udělat jednu věc, a to vylepšit náš most. Jak určitě vidíte, náš most je popravdě takovej docela dost na nic, nemá ani hradby, nemá ani bránu a pokud by se stalo to, že bandité zautočí, tak instantně projdou přes tento most a zautočí na naší bránu. Což znamená, že by bylo v celku fajn tady vytvořit strážní bránu. Tato strážní brána bude fungovat tak, že zde budou vrata. Pokud bandité přijdou odsuť a poběží přímo sem, tak tady je ústílíme lukostřelci. Pokud se to kompletně posere a nepřátelé se prorvou dopředu, tak samozřejmě se stáhneme do našeho hradiště. Pokud prorazí i tyto brány, budeme se muset stáhnout do naší nové tvrze, kterou jsme začali v minulé epizodě budovat. No, ale jsem tři pánové, započneme budovat naší říši, tak jsem vám chtěl opravdu všem moc poděkovat za vaší podporu této série. Opravdu jsem moc rád, že vás baví tyto videa z těchto her, jako je třeba kolony simulátor zvaný Going to Medieval a nebo Rimworld. Vážně si toho vážím a doufám, že vás to bude bavit i nadále. Ale hlavně také chci poděkovat i samotným členům, kteří v tuto chvíli podporují tento kanál finančně. Můžete tady vidět, jsou pojmenování podle právě samotných členů, tito naši osádkáři a děkuji vám všem moc krát. Vaše podpora mi dodává tu docela dost velkou jako Motivaci pokračovat v tom, co dělám. A finanční podpora hlavně pomáhá tomuto kanálu, abych se dostal ke hrám a v neposlední zadě vám mohl dodávat více videí a nemusel tolik pracovat v práci. Za což opravdu moc děkuji a samozřejmě doufám, že si to užíváte. No a co to tady máme? Nemáme tu nic jiného než barbary, takže můžeme samozřejmě odevzdat naše jedno krásné prostorné lůžko jednomu otrokovi, který utekl banditům. Takže mu dáme pomoc, a přišla nám tady Kristína. No jo, napánové, další otrok do naší pracovní síly, pardon, což je vlastně to jsem neřekl v žádném případě, pouze nevolník, pouze nevolník. Ano, napánové, nevolník, vůbec to není skoro to samé, ale jo, prostě další pracovník. Nebudeme to řešit nadále, jo? Nebudeme to řešit nadále. Jinak ještě jedna věc. Pokud se stanete členy, tak samozřejmě získáte výhody, jako videa předem a spoustu dalších věcí. A Bambínovi v tuto chvíli taková irle věcička. Už tisknu merch. A na rovinu říkám, tisknout merch v tiskárnách je docela fakt seranda. Hlavně, když tam je podpis a to je fakt nehorázně náročný. No nic, Sklidili jsme konečně naše surky, máme teda kebiče a hlavně dalšího pracovníka. To je strašně skvělý. Hlavně uskladníme tuto nádhernou potkanicu, která nám tady leží. Prosím tě, uskladni to, vem to tady, odnes to do samotného skladiště, ať to tady nehníje. A budeme muset zpracovat to maso. Takže počkej, proč tady mám jídlo? Jaký jídlo, kark? Jo, on se tady uskladňuje animal. Proč se tady uskladňuje animal, prosím? Já nepotřebuji to hnilo. Nebude to tady hnít. Bylo líní, To je strašné. Já jim na rovinu říkám, já jenom ani pošlu do nějakého toho bojového prostředí, protože tohle je fakt hrozný, jak oni na to serou. Tak, odnes to, prosím, ať to tady nehníje. Děkuji moc krát, chlape. Počínáš náš se trošičku posouvá. Vypadá to, že jo, neúplně moc, ale za chvilku bychom se k tomu měli dostat. Takže, ty vydržíš ještě chvilku. OK, ty ještě vydržíš chvilku. Samozřejmě by bylo v celku dobrý, abychom tady jako uskladnili něco a hlavně schovali. A možná, možná bychom se měli podívat na ten research těch zbraní. Jako opravdu zbraně na dálku by se nám zatraceně hodily. Takže, počkáme do dalšího dne, doufám, že nám tady, jo, friendly visitors, oni přišli nějaký obchodníci, bohužel neměli žádný zbraně, což je strašně štvené. Kdyby se měl prostě možnost si tady sebrat nějaké, to by bylo, počkej, co tu tady máme, no vlk, ne, vlčák, koukejte na to, ten bastard prostě plave. Normálně tady nám to hova plave. To je ale plavajzník zník. normálně se tady podle mě zasekl. <laughs> to je v celku skvělý bug. Koukejte na pánové na to. Normálně nám se tady bugly psy. Tady máme buggyho psa. A tady máme buglýho divočáka. Normálně na to bychom měli pozvat Obelixe. Aby normálně zmlátil kance. A k tomu ještě toho vlčáka. To by bylo skvělé. Ale liška. Má něco tady děláte, sakra, to je takový vedro. To je vedro stejně jako venku u nás? Nebo jako co? No, pod chybou o tom. Tady je kolik? 9 stupňů. Majte úplně úžasný. To je úplně úžasná teplota. Tak, naše tvrz se už skoro postavila, jak můžete vidět, samozřejmě stalo nás to velký úsilí, hromady materiálu. Vypadá to jak totální odpad, ale ten odpad funguje. A to je to hlavní, ne? Ne? Já myslím, že jo. Takže, určitě by bylo v celku fajn vyvraždit další vlky, ať nám tady zbytečně ujdají naše zvěřiny. A já bych udělal to, že zpracuju to maso. Popravdě by bylo dobré, by bylo dobrý, aby tady dělal někdo ten research, protože jo, bez toho research už jsme v háji. Takže Štěpáne, jdi dělat svoji práci researcháče, ať máme co nejrychleji možnost vytvořit luky. Jako luky budou úžasný. A popravdě střelce bych docela dost ocenil. Takže Štěpáne, ne, Bambusa, Bambino nebo Dave, Dave. Umíš milíčko? Umíš milíčko. Máme tady nějaký zbraně? Máme tady nějaký zbraně. Vem si tady hečis, Kristýno. Ty seš dobrý marksman, úplně dobrá i na to, takže vem si tady prosím tě Sekiru. Ty budeš naše válečnice, černá sestra ti budeme říkat. Takže, bereme toto, leto. určitě máme Štěpán, ne Štěpán musí je researchovat, bereme Bambusáka a Dejva. Takže, všichni se tady spojte a jdeme zmasit vlky. Takže, vlky zde, jdeme ho zmasakrovat. Samozřejmě doufám, že se tím jako náníme. Prostě pojď ty svině, já tě umlátím. Máně v tuhle chvíli utíkají v Oni z... <laughs> nemůžou chytit, prostě úplně ten vlk jim utíká. Pojď to zmátit, to musíte dát. Ten vlk teď trochu. Jo, ale on se propadl. Ne, pane, ne, nepropadl. Skvělé, já už jsem se lekl, jako, že se propadl někam do zeminy. A tím pádem jsme ztratili to vlčí maso. To by nebylo lépe. To bych fakt jako nebylo tak, získali jsme tím pádem maso, kozy jsou v pohodě tím pádem, hmm, kozy. Tak, uh, máme samozřejmě research, ten nám jede, máme první knížku, potřebujeme na výrobu luků 20 knih. To se za ten den měli zvládnout. Podle mě určitě v pohodě. Takže, pod ty černá sestro, můžeš jít tam ty do práce, honem rychle, rychle, ať získáme samozřejmě nějaký pracovníky, masáme hodně, což začal dělat alkohol. Ještě je to tak tady jde, ten den, že jo? Což jsme nějaký alkáč, Hele, DraftFixy, ty jsi dobrý kvůli nás? Je yeah boj! Jdi na to. Prosím tě, udělej to co nejrychleji. Skliďte tady dokonce i tohleto, to je harvest. A získáme další bylinky. Samozřejmě získáme tím aspoň nějaký jídlo navíc, co si budeme. A v neposlední za dětem alkohol něco stojí. Takže DraftFixy, jdi dělat tuto tu práci, potřebuju to, aby si udělal další alkohol. Takže pojďme na to. Cihličky bych taky asi udělal popravdě, takže bambusáku, prosím, jdi dělat cihličky, bambíno, jdi dělat taky, ne, Dave dělat cihličky, ok, Dave se vydal dělat cihličky, takže bychom to tady měli mít hotové, a já se podívám, jestli jde ten research, Štěpáne, kde jsi do prdele? Štěpáne, co děláš, Dí makat, ty líná svině, já se z toho paseru, tak, máme aspoň kulináře, takže prosím, děte dělat nějaký jídlo, potřebujeme tady aspoň nějaký základní potraviny, což by nemělo asi být takový problém. Takže Dave, jdi dělat tohleto, Dí to prosím ti dělat, dělej tu práci, kterou jsem ti v tuto chvíli dal. Štěpáne, ty jdi zkoumat ty knížky, ať máme jenom jednu knihu, vole, co tam děláš do prdele. Normálně on dělá jenom jednu knížku celý den, to se zpostral. Chlape, tak. Máme kartografický stůl za chvilku. A no, pane, to znamená, že kartografický stůl by se nám mohl hodit. Takže dostali jsme víno. Na no, pane, ano, máme alkohol další. Skvělé. Takže si tady dáme ten kartografický stůl. Kartografický stůl dáme tady, aby samozřejmě byl mimo v místnosti. Přeci jenom jako tohle je v celku dobrá záležitost a bude se to hodit. Tady nahoře máme skvělý prostor. Neposlední řadě tady máme prostor. A já bych se mohl podívat na tu stavbičku, ne? když jsme dostavili tu tvrz konečně skoro. I když tady jako chvilku ještě potrvá, nemáme tolik materiálu, což je trošku štve. Popravdě ho potřeba dost. Ale nemám na to tolik penízků, takže za prvý si to nemůžu dovolit, což je trošku štve, ale zase máme cíličky, máme tady tohle z toho, udělali jsme si teda aspoň tu tvrdskoro, no a já bych tady potom mohl dát aspoň v okna, co by tady mohli být střelci, přeci jen jako ty střelecký okna by mohly být hustý, to by bylo možná fajn, takže jedno okno, druhý okno, třetí okno, takže odsuď se bude napadnout střílet na nepřátelský gardy. Takže to by podle mě bylo být v celku fajn. Nebude to asi nějak úplně úžasný. Jako za mě to bude takové jako, chápeme se, jenom obraný val, který tady jako nebude nic moc. Takže jedno okno je tady, tady je druhý okno a tady je třetí, počkej. Jo, vypadá to v coku v pohodě, to by mělo být úplně, a, OK. Tak, máme tím pádem něco hotový? Ne, chrápají ty svině, oni chrápají. Na no to mě paser. Takže, Máme aspoň zavřít dveře, to by bylo vcelku fajn, dáme default, aby se nedostali do našeho hradiště. A hlavně, když už samozřejmě přijde více jednotek, tak by to bylo dobrý tady postavit více tepů. Takže stick trapy všude, protože tam tady víc stick trapů znamená větší šance přežití. A určitě to budu oceňovat navíc, protože samozřejmě ty stick trapy ubudají rychleji ty nepřátelé, a když nám došly ty šípy, tak by to bylo v celku dobrý. No, v tuto chvíli samozřejmě připravujeme teda obranu. Budeme se muset připravit teda na ten bandití útok. Samozřejmě banditi nejsou takový problém. Kdyby to byli třeba Nilfgaardiani nebo něco takového, tak utíkám. Jo, to, to, to je problém. To byl jako fakt velký problém. Určitě jste někdy viděli hrát Tomá nějakého stolkra. Přesně bych to přirovnal k tomu, když přijde emise, musíte utíkat. A pokud nepřijde, tak musíte utíkat taky to je jeho samozřejmě pravidlo a v neposlední řadě perte na paměti. Energetiáky vás zabijou dřív než zóna. Tak, co uděláme dále? Nebude nic jiného, nežli samozřejmě stavbička. Potřebujeme ten alkohol, tu planty, vola, už nám zase došel. Kurva drát, kolik oni chlastají. To je stra... Oh, kebidžu fakt hodně. Teoreticky. Bychom mohli udělat si větší pole. Ty vole, to by bylo dobrý pro dnešní epizodu. Samozřejmě teď řešíme ten útok, že jo? Ten útok bude docela dost velký problém. Ale já se teď zatím udělám tu obranu. Takže jdeme na to. Jdeme vytvořit naší věžičku. Tato věžička bude tady, bude připomínat takový ty Age of Empires věžičky. Jestli někdo z vás hrál Age, tak ví, co myslím. Age of Empires měly tyhle věžičky taky dost. Ty krásou Age of Empires a její věžičky do teďka si pamatuju, že jsem to stavěl, myslel jsem si, že to je lukostřelecká věž a potom mi došlo, že to vlastně lukostřelecká věž není a že si vlastně stavím úplně na věžičku, která je tak k ničemu, že ji vůbec nepotřebuju. Ale vím, že můj kámoš je hrál docela dost i spod, věže, že jako by docela dost v AG je hrál. Samozřejmě, ono to je v celku fajn, ale potom, když už se dostanete k tím věžím klasickým, tak už to vlastně postrádá tolik ten smysl už vlastně nemá člověk potřebu vlastně je používat. Což potom jako takový jenom jako zbytečný balast, který jako už tolik nevyužíváte. Ale zase pokud jste fanoušky právě tohle, tak určitě je to fajn, že jo. Jako někdo to prostě má rád. Takže, teď to bude muset dělat, tyhle tohle bude hardcore. Tohle přilepit na to, takže tak, tak. Ok, máme to, <laughs> tohle bylo easy. Tak, co uděláme dál? Neuděláme nic jiného, než samozřejmě nějakou tu střechu zheje i když teda ta střížka z heje možná bude docela dost. Jinak víte o tom, že bychom tady vždycky potom měli postavit tady vlastně hradby, že jo? Nějaký základní okopy. Co bychom jako mohli udělat, jo? Aby se nestalo, že ty banditi půjdou jenom přes tady což by bylo taky docela dost velký problém, jenom vůbec nás. Ale určitě by to bylo v celku docela dost potom komický. Takže paráda. Settlers umírají zimou. Mm, tohle bude docela velký problém, no. Tohle bude, dámy pánové, docela dost velký problém. Co uděláme dál? Nebude nic jiného, nežli. Že už tady máme vlastně tady tohle to celý, celé, jo. Tudle, už tady máme, tu naší tvrz. Tak, co dáme do naší tvrze? Nic jiného, nežli, samozřejmě, nějakou tu tedlovskou dílnu, jako kadlovská dílna by se v celku hodila. A určitě pokácíme více stromů. Doufám, že už jsme pokáceli nějaký. I když teda pochybuju ty milé noši na to úplně serou. Tak, pokáceli jste nějaký ty stromy, vypadá to, že ne. Proč? Proč to jste neudělali? Proč to neděláte, vy Proč? No ale zase máme konečně knížky, máme jich 17, za chvilku jsme vyrábět ty luky, což by bylo dobrý. A za chvilku přijde armáda. A je to lidi tady, v tu chvíli jsme konečně postavili náš kartografický stůl. To nám dává jednu velkou výhodu, můžeme zjistit, co se tady nachází. U se nachází tři settlementy, teda jako tři klany. Máme tady jeden klan, druhý klan, klan divočáka. Tím pádem samozřejmě obelixovo městečko. Mám ten na neutralitu, můžeme si obchodovat. Mám tady i váleční, bohužel to jsou permanentní hostiles a to budeme muset taky do budoucna vyřešit. A je to tady na pánové, raid přichází. Samozřejmě máme na to ještě tři hodiny, to je pohoda, klídeček. Weapons, výroba, hotová. Takže, dáme rozkaz. Prosím, co nejrychleji postavte tuhle tu věcičku, jo? Děkuju moc krát. Já budu fakticky rád, když to tady postavíte. Jakože když říkám fakticky, tak myslím jako fakticky. Je mi to úplně uprdele, ale potřebujeme, aby tady někdo na to makal, protože jako tohle to bude důležitý. Jako ty luky jsou jako nejlepší, jo? Lukostřelci jsou OP jako v žádném případě nejsou slabí, jako to je fakt armáda, takže berte si tady armor, ať máme ready vojenskou sílu, přeci jenom ten armor je docela důležitý. Takže jsme připraveni, máme nějakou armádičku, máme dole nějaký štíty aspoň, nebo něco takového, prosím. Ať tady něco máme, máme tady nějaký štíty, nemáme tady nic, tady je úplný hovno. Tak to je docela blbé, protože jsem čekal, že tady aspoň štíty, nebo luky, nebo něco takového, a ono fakt nic. Tak to jsme jak vojáci, mo ty svině! A! Už jsou tady. A přichází od mostu. Tak tím pádem. Všichni do obrany. Potřebuju, abyste byli ready. Samozřejmě by bylo v celku fajn, aby samozřejmě jsme nějakým způsobem dostavili ještě tohle útočí. Ready? Do útoku! Připravit se na steč. Takže lukostřelci sem pěkně, všichni pikenízi tady, lučeštníci na hradby, samozřejmě bambus, bambíno je tady, lukostřelec na hradbu, prosím všichničky sem. Samozřejmě bylo v celku fajné, protože jsme si tady vyrobili do budoucna nějaký ten luk. Takže určitě. Počkej. Tohle není výroba luků. Já jsem idiot. <laughs> tak to je fajné, no. To už fajné. Tak, potřebuju. Kde pak je další? Štěpán zde. Bambino, Dave, seká dřevo. Padej do hradbu, vole. Padej do hradu, už tady jsou banditi, vole. Mani ty, vole, ty šílenče. Ty tady chcípneš. Run! Běžej o život. Běh o život ty vole, jak nejlépe to umíš. Chype, běží kapem, vidíte to? Chype. Yes! Já tam budu první! Jop, dal to, dal to, šikulka, šikulka. Má ně dostane za to odznáček. Tak, rozstílejte jim držky. Pal, šípy prorazily. Ty vole, už chcípněte. Je to tam, na pane, připraví se na obléhání, už neví, co mají dělat. Pal, ty vole, ten luk střílí docela dobře. Ty vole, lukostřelci, palte pal, ní. Tam jsou zapte. Když ta nás moc jako neohrožuje, spíš ohrožují náš tady šermíři. Palte do nich. Je to tam? Zásah? Další? Pojďme do toho. Jeden ještě krásný. No pojďte, hoši. Palte do nich. Tak. Obrana, dáme plánové nejlepší systém a vyhráli jsme útok. Ventln nám utíká. Samozřejmě my netrefíme, necháme to. Dali jsme jí ránu jednu. Chcípně ty svině. Dobře, do budoucna určitě chcípne, to nebude problém. Takže dáme rozkaz, seberte všechno, co tady leží, přeci tohle je největší problém. Takže sbírejte, já vám dám rozkaz, abyste se rozpustili a můžete sbírat vybavení. Ty vole, tohle bylo skvělý. My jsme prostě nakopali do prdele. Ještě jsme získali zbraně, ježiši Maria. No tak tohle je úplně úžas. My máme normálně teď takový vybavení. My jsme úplně mástři. My jsme normálně dali všechno. Ty, prosím tě, udělej tady nějaký maso. Samozřejmě děkuji za to. A určitě by bylo nápadné dobrý, aby jsme tady v tuto chvíli udělali to, že si vyrobíme teda ty šípy. Možná by bylo v celku fajn vystavit tady aspoň nějakou boudu. Ano, nebo ne, slyšíte správně, boudu, která nám zajistí teda výrobu. I když teda jako tohle vyrábí taky, jo, jako ta výrobna tady určitě bude do budoucna. Jenom jako ten wooden bench, bowman, ono to zabírá dost místa, no, jako když na to tak podívám, tak jako dost místa. A já nevím, kam to mám dát. Tady to nedám, protože tady nemám místo. Tady je možná místečko, ale není. No, to je blbý, to je blbý. Takže budeme to muset někam dát normálně. Buď to dáme tady dovnitř. Ale to jako bude asi lidi senát. Možná tady bychom mohli ten bowman dát. Tady, bowman. Ten bude přímo tady v našich dolech se vyrábět. Podle mě úplně parádní místo pro výrobu šípů. Takže dáme to sem a sebereme všecko, až tady bude ta možnost. Počkej, kdo nám musel. Ne, to je, o, oh, se zalo, ale jako, že to je můj korpa. Kdyby to byl můj korps, tak jsem fakt naštvaný. No ale dámy pánové, vypadá to na to, že v tuto chvíli jsme udělali docela rozhodně věcí. Porazili jsme bandity, vystavili jsme skoro naší tvrz a samozřejmě jsme udělali i právě základy nového researche. Pro tuhle epizodu je to dámy pánové všechno. Doufám, že se vám video samotné hry jménem Going to Medieval líbilo. Pokud ano, nezapomeňte nechat like, pod sdílením a pokud se vidíte ten content, nezapomeňte zanechat odběr a kliknu na zvoneček. popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete to docela krát finančně pomocí členství. Stejně jako členi, kterým opravdu moc děkuji. Vážím si vaší podpory a babíro, čekej to tričko. Jenom to chuku potrvá. Fak jako naštvaná tiskárna je nejhorší tiskárna. Takže to všechno, zatím a čego.